první osoba našeho příběhu. Karel Sotolář, mladší. Sedmý potomek předsedy Mechovského družstva. Divíte se tomu otcovskému zájmu? Zdá se vám to při sedmém dítěti trochu přehnané? Tady máte ty, které se narodili před ním. Jedna, dvě, tři, čtyři, šest. Kamilo, plenku, rychle. A ti podá Jindra, už musím letět. Jo, a ujede mi autobus. Laženo, Jarmilo, slyšela jsi? Jitko, plenku. Heleno, rychle. Hodná. Utěrkou na nádobí. Prosím tě, nepleť se do toho a jdi si po svým. Nikdy ses o to nestaral a najednou na stará kolena budeš dělat chůvu. Dobře je u nás v Mechově. Lidé se mají rádi. Aby bylo jasno, to jsou novomanželé. Vojtěch Šikula a jeho Ema. Kůž, polizovat je za byli hodné. Otec Vojtěcha Šikuli je známý brbla. Brblá, bručí, brblá od rána do večera. Ale nikdo ho nebere vážně. Večer dovezou ještě jeden vagon. To zas no. Přijedou až o půlnoci. Neboj se, ještě ho užiješ. Jen aby. Období líbánek je nerozlučně spjato se sháněním do hnízda. Dobrá hospodyňka pro peříčko přes plot skočí. A co když je tam celá slepice?